všetky divákov, ktorí zítra budú fandiť na, dla nás na RZ. Myslím, že Honza si to prosadil svoje a tým, že tady vyskočil k nám, tak to je úplný luxus. Další regionální posádka. Adam Lahola, Vítěz Baďura, Peugeot 200. Thank you.
Thank you.
trošku dobrodružnější, ale nakonec to zvládli. Už v pátek měli nějaké problémy, hodně se nám tam zdrželi na městské RZ-tě, ale nakonec jsou v cíli a to je nejdůležitější. A ti, co byli na startu Baruče, kde Rizlín?